Harley Davidson je pojem, je to legenda. Jednou se na něm projedete a okamžitě se do ní zamilujete. Tenhle stroj, který vymysleli naši dědové, milují lidé na celém světě. Někdo tomu říká zázrak, pro mě je to životní styl. Je to vlastně takový příběh o popelce. Harley Davidson přežil krize, přežil války a přežije všechno. Harley Davidson. Dynastie Harley Davidson. Za chromem, burácejícím motorem a elegantními liniemi se ukrývá příběh dvou rodin s motocykly v krvi. Máme natočeno, jak mě, mou sestru a mého bratra otec učí jezdit na motocyklu. Táta seděl za mnou a ukazoval mi, jak ho mám řídit. A potom se skočil a já se trochu potácel. Ale potom se mi to zalíbilo a už jsem z té motorky nechtěl dolů. A tak jsme začali jezdit. Legendární firma Harley Davidson prodává ročně přes 300 000 motocyklů. Láska majitelů Harleyů k těmto silným strojům často hraničí až s posedlostí, v čem ale skutečně tkví kouzlo jejich jedinečnosti? Pokud se na to vůbec musíte ptát, měli byste jezdit radši autobusem. Na Harleyi může jezdit každý a vůbec nemusíte mít image tvrďáka. Máte na něm prostě pocit absolutní volnosti, pohody. Nic vás netrápí ani netíží. Cítíte ten vítr kolem sebe, svobodu, užíváte si krásy světa. Já vždycky toužila jezdit s klukama a vždycky jsem milovala kůži. Kůže je prostě skvělá. Projíždět se po dálnici na Harleyi, to je naprostá pohoda. Harley Davidson, to je americký příběh o úspěchu, fenomén. Motorka, která dokáže téměř cokoliv. Dva mladíci, kteří se strojili prvního Harleye na světě, Arthur Davidson a William Harley, se vlastně chtěli jen trochu pobavit. Přelom 20. století. Průmyslová revoluce měnila ráz celé země. Henry Ford vyráběl vozy bez koní. Wilbur a Orville Wrightovi se učili létat. Technický pokrok byl všudy přítomný. Cítit byl samozřejmě i v Milwaukee ve Wisconsinu, ve městě plynových lamp a dlážděných ulic, které se náhle změnilo v rychle se rozvíjející tovární metropoli. Tisícům imigrantů poskytlo toto prosperující město šanci na uskutečnění svého amerického snu. Každý chtěl tehdy něco vynalézt. A lidé začínali podnikat v malých dílnách na dvorku. William Harley a Arthur Davidson byli Američany druhé generace. Jejich otcové byli řemeslníci, kteří našli práci v místních továrnách, podobně jako řada dalších. Harleyovi se přistěhovali z Anglie, Davidsonovi ze Skotska. William a Arthur se seznámili na základní škole a rychle se spřátelili. Bill Harley byl tichý a klidný, byl umělecky nadaný, téměř geniální. Měl rád samotu, kreslení, pěstování květin a rybaření. Můj otec byl společenský, štědrý, otevřený, přátelský a zvědavý chlapík, který nedokázal sedět vedle někoho ve vlaku, aniž by přitom zjistil, kdo to je, odkud pochází a co dělá. I přes rozdílnost povah spolu chlapci trávili celé hodiny, hráli si s nářadím a snili o tom, že jednou vymyslí něco velkého. Nikdy se nenudili, pořád někde něco kutili. Když si potřebovali trochu odpočinout, nasedli na kola a vyjeli si na nejbližší jezero zarybařit.
Byli to sotva dospívající kluci, když se při jednom zdolávání kopcovité prašné cesty rozhodli vymyslet pohodlnější způsob dopravy. Chtěli se k jezeru dostat co nejdřív, nenadřít se tolik se šlapáním a cestu si pořádně užít. Jaké vymysleli řešení? Rozhodli se ke kolu přišroubovat benzinový motor. O něco podobného se pokusili i jiní, ale motory, které vyrobili, byly slabé a snadno se porouchaly. William a Arthur se rychle pustili do rozkreslování plánů. Po střední škole nastoupili oba chlapci do továrny. Bill Harley začal pracovat jako projektant a Arthur Davidson vyráběl předlohy pro strojové součástky. Po práci se scházeli v suterénu domu Davidsonových, kde pokračovali v práci na svém vynálezu. Zvládat takového koníčka a práci na plný úvazek ovšem nebylo jednoduché. Po několika pokusech sestrojit motor ležel jejich vynález stále ještě nesestaven na podlaze ve sklepě. Jedné zvláštní noci však nalezli inspiraci tam, kde by ji nečekali. V divadle Bijou. V tomto milwaukeeském divadle se tehdy uváděla kabaretní čísla z celého světa. V roce 1901 tu vystoupila slavná umělkyně své éry Anna Heldová. Pěkně stavěná herečka byla proslavena svými obscénními čísly a frivolními kostýmy. Její pověst zřejmě oba mladíky přitáhla do divadla, ale to, co je skutečně zaujalo, byl Anin dramatický vstup na scénu. Anna Heldová vjela na pódium na poniklovaném motocyklu a to okamžitě vzbudilo jejich zvědavost. Každý den po práci se scházeli u Davidsonů ve sklepě a pokračovali ve svém vynalézání. Práce byla pomalá a otravná. Když jste tehdy chtěli vyrábět něco jako motocykl, nebylo to vůbec snadné. Součástky ani manuály nebyly k dostání. I s benzínem byl problém. Dnes si ho můžete na každé benzince koupit, kolik chcete, ale tehdy se dal koupit jen ve vybraných obchodech a po troškách. Ještě o 2 roky později nebyl jejich motocykl ničím víc než kovovými součástkami rozházenými po sklepní podlaze. William Harley a Arthur Davidson však byli přesvědčeni, že se jim podaří sestrojit první skutečný motocykl. Vymysleli tedy plán, který jim konečně podařil odstartovat jejich velké dílo. Na přelomu 20. století se William Harley a Arthur Davidson v Milwaukee ve Wisconsinu rozhodli, že se strojí motocykl. Za svou dílnu si zvolili sklep domu Davidsonových. V noci se bušení kladiv rozléhalo celým domem a oba mladíci po sobě všude zanechávali špínu a mastnotu. Jednou se vrtali v jednom ze svých prvních pokusů o karburátor, přičemž došlo k menší nehodě. V domě Davidsonových došlo k výbuchu. Arturovi rodiče toho měli právě tak akorát. Dílna musela z domu a to hned. Mému pradědečkovi, který byl tesařem a pracoval pro železnici, se kluků zželilo. Proto jim na dvoře postavil kůlnu. William a Arthur si vykasali rukávy a vrátili se zpátky ke své práci. Nicméně všechno, co postavili, se buď zadrhávalo, nebo nefungovalo vůbec. Napadlo je však, že někdo by jim pomoci dokázal. Arthurův starší bratr Walter, který byl mechanikem a pracoval v Kansasu. Arthur věděl, že by bratr mohl jejich projekt odepsat jako nepodařený pokus, a tak, když se naši vynálezci dozvěděli, že se bratr chystá přijet do Milwaukee na rodinnou svatbu, rozhodli se na něj připravit past. Napsali mu dopis, ve kterém stálo: až přijedeš domů, můžeš se projet na našem novém vynálezu. Když můj dědeček Walter dorazil domů, žádný vynález tam nenašel, jen jeho součástky válející se na podlaze v dílně. Artura ovšem instinkt nesklamal. Když Walter viděl nepořádek, který měl na svědomí jeho bratříček, neodolal a pustil se do toho. Walter se nastěhoval zpět do Milwaukee a ve svém volném čase pokračoval v práci na tomto projektu.
Netrvalo dlouho a tito 3 mladí muži objevili ve svých plánech trhlinu. Používali totiž standardního kola, které nebylo dost silné na to, aby uneslo velký motor. Naše trio tedy sestrojilo masivnější rám a k němu připojilo 3krát silnější motor, než používalo doposud. Můj dědeček Walter součástky složil a konečně se na motocyklu poprvé projel. Na podzim roku 1903 už měla trojice skutečný funkční motocykl nazvaný Harley Davidson číslo 1. Nový motocykl byl přímo technickým zázrakem. Dokázal vyvinout rychlost přes 60 km za hodinu a jezdil i do kopce. Toho roku vyrobili mladíci ve své kůlně 3 funkční motocykly. První z nich prodali kamarádovi za méně než $200. Další dostal chicagský obchodník Lang, který se okamžitě stal prvním obchodním zastupitelem společnosti Harley Davidson. První Harleje jezdily trochu namáhavě. Nebyly celoodpružené, jako bývají dnešní motorky. Nezapomeňte, že v Milwaukee byly tehdy především prašné silnice se spoustou děr. Walter, Arthur a William tedy vymysleli několik zásadních vylepšení. Vyrobili silnější rám a posílili motor. Nejdřív o tom z obchodního hlediska vůbec neuvažovali. To se ale rychle změnilo, protože když koncem roku 1904 nebo začátkem roku 1905 sestrojili nový model, bylo jim jasné, že je opravdu dobrý. Partneři doufali, že naspoří dostatek peněz, aby mohli motocykly vyrábět ve velkém. V kuchyni na polici měli plechovku, do které ukládali peníze, které chtěli později odnést do banky. 3 přátelé však měli brzy dostat tvrdou lekci. Služebná Davidsonových se vplížila do spíže a ukradla jim veškeré úspory. To mohlo znamenat konec firmy Harley Davidson. Další výrobci už se začínali rvát o svoje místo na vzkvétajícím trhu s motocykly. Harley Davidson mohl rychle upadnout v zapomnění. Bylo to něco, jako když se v nedávné době začala rozvíjet internet. Najednou je všude spousta společností, které se na tom chtějí přiživit. Udržet se na výsluní není vůbec jednoduché. Bylo tedy zapotřebí získat během velmi krátké doby velkou sumu peněz. Naši 3 přátelé se tedy vydali od domu k domu a žádali sousedy o půjčku. Seznámila jsem se s dámou, která byla ještě holčičkou, když můj dědeček Walter a jeho bratři zazvonili u jejich dveří v Menomonee Falls ve Wisconsinu. Její otec jim přirazil dveře před nosem a poradil jim, ať si najdou pořádnou práci. Málo kdo byl ochoten tuto neskušenou začínající firmu finančně podpořit. Vynálezci si tedy museli najít jiný způsob, jak své myšlenky financovat. A to rychle. V roce 1903 Arthur a Walter Davidsonovi a jejich přítel Bill Harley založili společnost s názvem Harley Davidson Motor Company. Právě měli v plánu začít pracovat na novém silnějším stroji, když jim uklízečka ukradla veškeré našetřené peníze z plechovky ukryté ve spíži u Davidsonových. Strýc Walter se nakonec rozhodl postarat se o finanční záležitosti společnosti, zbavil se nešťastné plechovky a samozřejmě také posluhovačky, která kradla. Chtěli společnost zachránit a tak se rozhodli obrátit se na jediného člověka, o kterém věděli, že vlastní velký obnos peněz, a tím byl Arthurův a Walterův strýc James Maclay. Tento 80letý starý mládenec žil sám u jezera nedaleko Milwaukee. Tento poněkud výstřední starý pán choval včely a příbuzní ho nazývali Medový strýc. Byl známý také tím, že velmi bedlivě sledoval své finance.
Byl tak šetrný, že psal dopisy na čisté strany listů z kalendáře. Měl našetřeny pěkné peníze a tak ho požádali o půjčku. Jejich vynález se musel Macleovi velice zamlouvat, protože jim skutečně půjčil veškeré své životní úspory. Společnost Harley Davidson měla konečně dost peněz na to, aby mohla začít vyrábět a pustit se do soutěže na zcela novém trhu s motorizovanými dopravními prostředky. První motocykly se daly pořídit za $200–300, zatímco pořádné auto stálo nejméně několik tisíc. Řízení nebylo vůbec jednoduché, protože tehdejší silnice byly v opravdu hrozném stavu. V roce 1906 už se našim 3 vynálezcům objednávky jen hrnuly a firma se rozrostla na 6 zaměstnanců na plný úvazek. Rozšířili boudu na Davidsonově dvoře, která jim sloužila jako dílna, návrhářský ateliér i obchodní kancelář. Společnost se nadále rozrůstala a za rok už jim byla bouda zase malá. Arthur, Bill a Walter se tedy rozhodli, že je na čase postavit továrnu. Koupili si půdu od železnice na dohled od domova. Na tomto místě sídlí společnost dodnes. Je to roh 37. ulice a Juno Avenue. Tam postavili svoji první továrnu. Byli na ní pyšní, fotili se před ní a předváděli lidem. Ale původní majitelé pozemku jim oznámili, že musí továrnu zbourat, protože stojí železnici v cestě. Dnes byste volali právníky. Co udělali oni? Sezvali si přátele, zdvihli dům a přesunuli ho o půl metru. Během dalšího roku se továrna dále rozrůstala a zakladatelé potřebovali zkušeného vedoucího, který by měl na starost dělníky a provoz. Tímto vedoucím se stal starší bratr Artura a Waltera Davidsonových Bill, který byl uznávaným mistrem výroby na železnici. Bill se stal po všech stránkách dobrým šéfem. Neustále byl mezi svými zaměstnanci, chválil je za práci, vyptával se na jejich rodiny, rád je poklepal po zádech. Všichni 4 byli ve firmě nezastupitelní. Bill Davidson byl nástrojář, Walter byl mechanik a strojník, Bill Harley byl projektant, který kreslil návrhy a Arthur měl neuvěřitelnou vyřídilku. Dokázal by prodat cokoliv. Arthur využil své otevřené povahy k vytvoření celé obchodní sítě a Walter Davidson se stal prezidentem společnosti. Walterovi bylo jasné, že fungující firma, kterou Harley Davidson rozhodně byla, vyžadovala nový přístup. Když se práce v továrně dařila, vylezl na střechu a vyvěsil vlajku. A Fritzi Gettleman přitáhl sud piva a všichni zaměstnanci mohli úspěch společně oslavit. Věděl, že když budou společně slavit, budou spolu potom i mnohem lépe pracovat. Walter se také pustil do velice účinné marketingové strategie. Závody na motocyklech se v té době staly přímo novou mánií, vzrušující a nebezpečnou. Každé vítězství znamenalo reklamu pro výrobce zdarma. Společnost Harley Davidson nemohla zůstat pozadu. Pokoušela se překonávat rychlostní rekordy a úspěšně. Sám Walter se stal odvážným vytrvalostním jezdcem. V roce 1908 se zúčastnil dvoudenního závodu ve státě New York, téměř 600-kilometrové trasy v pohoří Catskill. Jiní jezdci se museli cestou zastavovat a opravovat své stroje. Walter se však hnal přímo k cílové rovince. Zvítězil a oznámil všem divákům, že s sebou neměl jedinou náhradní součástku. Walter a jeho motocykl se stali senzací. Bylo to fantastické, vynikající reklama. Walter si vedl během závodu tak dobře, že mu bylo uděleno ještě 5 bodů navíc, přestože jeho skóre bylo už tak dokonalé, plných 1000 bodů. Díky Walterovým pozoruhodným výkonům reputace firmy strmě stoupala a obchody po celé zemi jen kvetly. V roce 1908 vyrobil Harley Davidson 450 strojů. V roce 1909 se toto číslo více než zdvojnásobilo a v roce 1910 už společnost vyrobila přes 3000 motocyklů. V roce 1914 už měla společnost svůj vlastní závodní tým, později známý jako demoliční četa, protože tito závodníci běžně rozdrtili všechny ostatní jezdce.
Jejich maskotem bylo prasátko, které s nimi oslavovalo veškerá vítězství. Brzy se podle něj začalo říkat Hawk, tedy prase i samotným motocyklům. Snažili se své stroje prodávat jako závodní motorky, se kterými nenechávali zákazníky na pochybách, jak dobré skutečně jsou a co dokážou. Teď, když společnost prosperovala, začali se její zakladatelé starat i o další záležitosti. Bylo na čase oženit se a založit rodiny. Jejich ženy rychle pochopily, že budou vždycky muset soupeřit s největší láskou svých mužů, kterou byla jejich společnost. Všichni pořád pracovali. 7 dní v týdnu. Moje babička říkávala, že když bude mít štěstí, uvidí svého muže na Štědrý večer u večeře. Nové generace Harleyů i Davidsonů brzy zjistili, co znamená být součástí slavné rodiny. Ke každým Vánocům i k narozeninám jsem dostávala akcii. V mém dětském mozečku to byl samozřejmě jen kus papíru a já chtěla sáňky nebo kolo. Koho v dospívání zajímá nějaký papír? V roce 1916 získala firma Harley Davidson svého zatím největšího obchodního partnera, vládu Spojených států. Americká armáda použila motocyklů Harley Davidson například ke stíhání mexického revolucionáře Pancho Villa, který přepadal pohraniční města na jihozápadě Spojených států. Bill Harley navrhl sidecaru, ve které byl připevněn kulomet. Motocykly s tímto vylepšením pak byly dovezeny do Mexika a na nich byl také dopaden Pancho Villa. Když v roce 1917 vstoupily Spojené státy do války, obrátila se armáda opět k ověřeným strojům od firmy Harley Davidson. V této válce bylo použito 15 až 20 tisíc motocyklů této značky. Po podepsání příměří v roce 1918 si společnost užívala velké slávy. Byla totiž zveřejněna fotografie, jak první americký voják výjíždí na Harleyi do Německa. Počátkem 20. let se už společnost mohla pyšnit více než 2000 obchodními partnery na celém světě. Stala se největším výrobcem motocyklů na zeměkouli. Mezitím se ovšem také začal vzmáhat starý konkurent, který si postavil své výrobní linky v Detroitu. Harley Davidson bude brzy muset dokázat, že jeho motocykly nejsou zastaralé. Na počátku 20. let se z původní společnosti Harley Davidson Motor Company, kterou založili dva mladí snílkové, stal největší výrobce motocyklů na světě. Partneři William Harley, Arthur Davidson, Walter Davidson a William Davidson žili jen pár bloků od své továrny na západě Milwaukee. Jejich děti vyrůstaly spolu a po škole se okolní ulice jen hemžily mladými Harley a Davidsony. My děti z obou rodin jsme byli pořád spolu. Měli jsme svůj baseballový tým, u strýčka Waltera jsme hráli hokej, postavil nám venkovní kluziště. Zakladatelé firmy sice trávili v továrně dlouhé hodiny, našli si však také čas, aby si svého úspěchu náležitě užili. Nebyli to jen kolegové z práce, byli to hlavně přátelé. Chodili spolu na lov, na ryby, chodili se spolu bavit. A věřte nebo ne, jejich život se i mimo práci točil hlavně okolo motorek. Musíte si totiž uvědomit, že všichni tito lidé byli především skutečnými nadšenci. Nebyli to obchodníci v kravatách, kteří se snažili strefit se do současné módy. Byli to skuteční motorkáři v tom pravém slova smyslu. První skutečná zkouška jejich přátelství a odolnosti jejich společnosti přišla na počátku 20. let, kdy začali na popularitě získávat automobily. Díky masové výrobě se auta zlevnila.
Na rozdíl od motocyklů, v nich byli lidé chráněni před nepřízní počasí. Prodej Harleyů začal klesat. Zakladatelé firmy se tedy začali pokoušet nabízet motocykly se sidekárami, především jako dopravní prostředky sloužící k rekreaci. Žena nebo dítě si mohli sednout do sidekáry a vyrazit na výlet. Chvíli to fungovalo, ale pořád to nestačilo. – 29. října 1929 došlo ke krachu na newyorské burze. V roce 1931, kdy se země potýkala s největší ekonomickou krizí v historii, bojovala o přežití i společnost Harley Davidson. Velká hospodářská krize se na stavu firmy samozřejmě podepsala a v roce 1933 už měla roční provozní ztrátu $300 000. Zakladatelé se o osud firmy začali obávat. Za pouhých pár let zbankrotovali téměř všichni američtí výrobci motocyklů. Harley Davidson se však odmítl vzdát. Zakladatelé firmy se rozhodli, že pro záchranu své společnosti udělají cokoliv a v roce 1935 podnikli riskantní krok. Dodali tehdy veškeré podklady k výrobě svých motocyklů Japoncům a ti začali jejich stroje vyrábět v licenci. Tuto licenci zakoupila japonská firma Sankyo. Technologie společnosti Harley Davidson tak také napomohla nastartovat japonskou výrobu motocyklů. Mezitím se společnost nasměrovala novým odvážným směrem a začala vyvíjet plány na přepracování vzhledu svých slavných motocyklů. Byl by to býval velký risk i v době, kdy společnost vynášela, ale v období hospodářské krize to byl risk ještě mnohem větší. Skutečně se jim však podařilo vytvořit motocykl, jaký tu ještě nebyl. Motor byl větší a silnější a také jeho design byl nepřehlédnutelný. Byl navržen ve zmodernizovaném stylu Art Deco s benzinovou nádrží ve tvaru slzy. Pojmenovali ho EL, ale podle tvaru hlavy válců motoru se mu brzy začalo přezdívat Knucklehead. Šlo o skutečně zlomovou záležitost a motor tohoto stroje byl prostě překrásný. Dodnes je považován za největšího krasavce ve sbírkách. Tento motocykl dokonce i vypadal velice rychlý. Vzbuzoval dojem, že se na něm dá uniknout hospodářské krizi. Když se v roce 1936 dostal na trh, okamžitě se stal senzací. Když Spojené státy vstoupily do druhé světové války, objednala si armáda od společnosti pro své vojáky téměř 90 000 motocyklů. Obchodu se opět začalo mimořádně dařit. Společnost však vstupovala do období velmi zásadních změn. V roce 1937 zemřel ve věku 660 let Bill Davidson. Byla to obrovská ztráta pro rodinu i pro jeho zaměstnance. Pořád byl v továrně mezi lidmi. Těm zaměstnancům, kteří to potřebovali, dokonce půjčoval peníze. A nikdy si neříkal o jejich vracení. V továrně například pracoval jeden muž, který žil se svou rodinou ve velice nuzném, polorozbořeném stavení a William Davidson sám nakoupil veškerý materiál a nechal postavit tomuto muži a jeho rodině nový dům, pouze za slib, že se na jeho stavbě budou podílet i další zaměstnanci. O 5 let později, v roce 1942, prezident společnosti Walter Davidson vážně onemocněl a byl převezen do místní nemocnice. Walter nechtěl, aby ho rodina v tomto stavu viděla. Postavil ke dveřím stráž, která neměla nikoho pouštět dovnitř, a to ani jeho synovce Artura.
Měl jsem knihu, o které jsem si myslel, že by se mu mohla líbit. Strážce tam zrovna nebyl a tak jsem vešel dovnitř. Řekl jsem mu, strýčku Waltře, dostal jsem báječnou knihu a říkal jsem si, že by se ti taky mohla líbit, protože rád čteš. A on mi povídá, Arture, mockrát ti děkuju. A teď jdi a už se sem nikdy nevracej. To bylo všechno. Walterův stav se zhoršil a tak k sobě povolal starší členy rodiny, aby jim oznámil jméno svého nástupce. Zvolil si svého synovce Williama Davidsona, nejstaršího mužského potomka druhé generace. Dá se říci, že v podstatě přeskočil Artura Davidsona i Billa Harleyho. Ale myslím si, že se kvůli tomu nikdo na nikoho nezlobil. Firma potřebovala mladou krev a nové myšlenky a tak všichni souhlasili. V únoru 1942 Walter Davids zemřel. Byl